Souboj o třetí místo na Asus národní Quake lize Deptod versus Forsten. A fight. Forsten se vyspounoval na červeném brnění a Lightning Gunem tam hned trestá Deptora, který získal oproti tomu Megu. A už tam s raketometem se snaží bojovat proti svému soupeři. Teď tam bohužel Forstenovi nevyšel ten riskantní close range ray a Deptor tam uvítal Forstena u teleportu raketou a ujímá se tak vedení po třetí za sebou. Na Bloodrunu to ovšem nedokázal udržet, na Dismembermentu to nakonec vybojoval v té poslední části, tak uvidíme, jak tomu bude na mapě Aerovolk. Červené brnění je k dispozici. A teď tam bude velice drsný souboj, Forsten tam byl chycen trošku v svízelné situaci. A díky tomu tam Deptor se může těšit z plus 100 armor, které mu dává právě tento červený armor, nicméně Forsten začíná trefovat ty svoje raily. Mapa Aerovolk je hodně dynamická, skóre se zde mění opravdu velice často a ty raily zde budou hrát hlavní roli. Kdo dokáže mít lepší přesnost s touto zbraní, tak si dovolím odhadnout, že opravdu se stane vítězem. Samozřejmě jsou zde klíčové i rakety a switche na Lightning Gun, ale ty raily přeci jenom hrají prim. A teď to vidíme v podání Forstena, který tam teď skvělým kombem dokázal vyrovnat na 1-1. Díky tomu získává červené brnění a potom Dismembermentu, kdy se mu ten závěr nepovedl, se určitě na Aerovolku bude snažit dotáhnout konečně to vedení 2-1 do vítězného konce a chtěl by určitě se radovat z toho třetího místa a výhry výkonné grafické karty od společnosti Asus. Deptor tam teď ovšem čeká na červené brnění, ale byl tam zastižen dříve, červené brnění se nám totiž spounuje až teď a Forsten ho nechává být a snaží se trošku přitlačit na Deptora, toho ovšem ale stálo několik života, protože Deptor se výborně ubránil a díky přesné raketě tam Forstena dostal dolů a ten se teď snaží bojovat Lightning Gunem a nakonec se mu to podařilo, i když ta situace pro ně nevypadá příliš dobře. Deptor tam teď sází rakety a nakonec to byl Forsten, který se zabil sám i svého soupeře, takže se nám to skóre nemění, ale je to stále 3-1. Teď tam trošku Deptor zaláhal ty rakety, tam teď Forsten vypálil opravdu skvěle. Deptorovi se podařilo alespoň sebrat červené brnění, dva promarněné raily dávají šanci hráči enemy, aby se trošku zpamatoval, uvidíme, zda trefí Forstena při seskoku z červeného brnění, naštěstí pro něj to nevypadalo tak špatně, ale teď tam Forsten schytal nepříjemné další raily a je to 3-2 a mapa Aerovolk se nám rozjíždí na opravdu plné obrátky, dámy a pánové, sledujete stream Hitpoint TV, u mikrofonu Ondřej Smukváča, Quake Life ve své nejčistší podobě v Asus národní Quake lize se hraje o třetí místo a teď skvěle Deptor dokázal ve výskoku sestřelit Forstena podobně jako na Dismembermentu, tak vyrovnává na 3-3. Akorát tady ještě zbývá dokonce spoustu času, takže to skóre se nám určitě bude ještě měnit. Forsten je vidět, že vyčkává, nechce se nechat ulovit po výlezu z teleportu. Za chvíli tam budeme mít k dispozici žluté brnění a Forsten nejprve vzal zelené a asi k tomu žlutému nebude příliš spěchat, protože se tam Deptor snaží sypat svoje rakety, celkem se mu to daří, ale i jeho soupeř tam dokázal kontrolovat, teď tam bohužel trošku Deptor byl pozdě s tím svým Lightning Gunem a promáhal tam trošku tu svoji pozici. Forsten tak teď byl ale hodně nahitován. Ten map control je zatím v rukou Deptora, ale Forstenovi se zatím daří dobře zbírat alespoň ty méně důležité předměty a díky tomu se držet v životaschopné pozici. Souboj o červené brnění a Megu proběhne za malou chvíli a bude hodně důležité sledovat, jestli Forsten se bude snažit zabojovat. Teď tam svými raily dokázal zahnat Deptora, bohužel se mu tam teď ten poslední rail nepovedl ani teď. Se 45 hitpointy to bude mít hodně těžké. Deptor tak díky rocket jumpu se tam teď snažil dostat na červené brnění, ale nepovedlo se mu to. A až teď tam dokázal svým railem konečně trefit Forstena, který tam dlouho neměl k dispozici žádný z klíčových předmětů a Deptor tak opravdu poctivou hrou
a velice zarputilou prací dokázal opět stáhnout ten výsledek na svoji stranu, i když jenom o jeden frak. Teď se mu tam bohužel nepodařila ta raketa ve vzduchu, která by určitě vykouzlila úsměv a uznání na tváři všech fanoušků Quake Live. Teď tam ty raily sviští vzduchem, ale Forcen opět uniká opravdu s hodně málo hitpointy a nakonec to byl Lightning Gun v podání Deptora, který už dokázal po páté svého soupeře usmrtit a Forcen tam teď nepříjemně opět naskočil. Se 17 hitpointy na středu dokázal Deptor uniknout a to vedení se začíná zvětšovat a Forcen by si měl dávat velký pozor, aby mu nakonec neujel vlak, protože Deptor dokazuje, že ani za stavu 2-0 se nemá hráč vzdávat, má přistupovat k souboji mapu od mapy a může ještě opravdu leco zvrátit. Teď ovšem tam Forcen u jumperu dobře odhadl pohyb Deptora a díky tomu stáhl na 6-4 a má tam teď další šanci, netrefená air raketa. Podobně jako před malou chvílí v podání Forstena, tak dala šanci jeho soupeři na to se zpamatovat. Zhruba 80 stek na straně Forstena, je to 120. Oba dva hráči tam teď tancují přes teleporty. Důležité je, jak budou trefovat ty rally. Pojďme se podívat na accuracy. 35% v podání Forstena, 32% na straně Deptora a ten byl teď uvězněn pod palbou Forstenových raket a to je obrovská šance teď pro Forstena, nicméně z vrchu tam skvělou defenzivní střelou railem dokázal ještě Deptor zabojovat, ale podívejme se na Forstena, ten se nevzdává a dokázal vyrovnat na 6-6. Aerovolk je tak zatím opravdu nejdynamičtější a nejvyrovnanější mapou. Oba dva hráči si tam tahají o ten výsledek a nechcou si nic darovat. Forcen tam teď trošku se snažil odhadnout pohyb soupeře přes ty teleporty, tam to teď má těžké a se 34 hitpointy nakonec dokázal po dlouhé době opět se ujmout vedení a Deptor to teď má hodně těžké, nepodařil se mu výskok na červené brnění a toto je asi klíčový moment, dámy a pánové, teď se Forstenovi daří opravdu trefovat šílené raily a z toho stavu 3-6 dokázal vykřesat teď už skóre 9-6 a nepříjemně tam likviduje Deptora svými skvělými raily a Lightning Gunem, teď to ale nevypadá příliš dobře, i když nakonec dokázal Forsten získat další frag, tak by si Deptor teď měl dát pozor a získat další bitvu, ale čím déle nechává Forstena samozřejmě naživu, tím horší je ta jeho šance. Pěkný raket jump a raketa, nicméně bylo to do prostoru, kde nebyl Forsten k dispozici, no a 10-4 na Airwalku za stavu 1-2 v souboji o třetí místo Asus NQL. To je situace momentálně zástupce týmu Enemy Deptora. Ten byl v jednu chvíli ve vedení 6-3, ale Forsten dokázal opravdu včas zabrat. Teď by to chtělo, aby ty raily začaly zase Deptorovi jít, protože jak jsem ji říkal, kdo má lepší rail na mapě Aerovolk, ten většinou má to vítězství blíže. Teď to byl důležitý rail, je potřeba, aby tam teď ty rakety sedly Deptorovi, nebo alespoň teď ten rail, bohužel, to byla osudová, teď chyba další netrefený rail a díky tomu tam Forsten si může stále budovat pozici u červeného brnění, které je k dispozici za 2-1. Teď tam ještě pěkně Deptor zabojoval, díky tomu získá červené brnění a posledních 90 vteřin bude asi na streamu Hitpointy výhodně divoký, dámy a pánové. Posloucháte Ondřej Smouka Báču a sledujeme krvelačný souboj dvou předních českých hráčů Enemy Deptor versus Respect Forsten. Na této mapě může Forsten rozhodnout o vítězství a nakonec třetím místě v této soutěži, která trvá bezmála půl roku. Teď by to chtělo prach pěkný rail a nakonec se to Deptorovi povedlo. 10-8, dva fragy potřebuje tento hráč, žene tam teď svého soupeře po spounech, což je hodně důležité. Ale Forsten tam teď se nepříjemně nechal zády nachytat u svého soupeře, ale nakonec toho vyvázlo bez zranění. Se 43 hitpointy
to samozřejmě nemá vůbec jednoduché, protože Rail ubírá 80 hitpointů, teď už ovšem Forsten má k dispozici i nějaký ten armor. 30 vteřin do konce, Deptor stále má ještě šanci na mapě Arovolk, bohužel tam teď netrefuje další klíčový Rail a ani to červené brnění už teď nemá cenu brát, protože jediné, co potřebuje, je svého soupeře ještě dvakrát usmrtit. Forsten se snaží samozřejmě hrát co nejvíce defenzivně, ale na mapě Arovolk to není zase tak jednoduché, jako tomu bylo například na Bloodrunu. 10 vteřin do konce a Deptor teď má poslední šanci, ale zdá se, že se mu to nepodaří. Forsten uniká přes teleporty a pomalu se blíží opravdu k vítězství v zápase o třetí místo v Asus národní Quake lize. Je to tak, dámy a pánové, po těsné bitvě na mapě číslo 4 se nakonec třetím v tomto našem premiérovém ročníku Asus NQL raduje z výhry Respect Forsten, který poráží Enemy Deptora 3-1.